Víte, že pokud by Lionel Messi přestoupil do Saudské Arábie, jeho manželka by musela dodržovat přísná pravidla. Ženy v Saudské Arábii sice mají zlepšená práva a svobodu, například mohou jít volit a nemají oddělené vstupy do restaurací. Ovšem stále musí dodržovat skromný oděv a vyhýbat se příliš těsným a průsvitným oblečením s výstřihem. Manželka by nemohla dovážet nebo konzumovat alkohol a vepřové maso, protože je cizinka. Během Ramadánu by nesměla argentinská modelka jíst, pít ani kouřit na veřejných místech. Pro návštěvu vyhlásí památek, jako je Mekka a Medina, by musela získat povolení.